Pan VK i Vítek jsou připraveni. Hezký večer oběma, vítám vás a tak nám nebrání nic začít Hovory u klávesnice. Příjemný poslech. Ahoj Helenko, zdravím tě, zdravím zároveň všechny posluchače Svobodného vysílače. Máme dneska úctyhodný pařák venku 35 stupňů ve stínu, takže budete nažhavení nejenom na informace, ale zároveň díky počasí, což samozřejmě nebude tak nic složitého, tak spíše budeme se starat o to, abyste i trošku vychladli, abychom nebyli tak dramatičtí, jako třeba občas býváme v zimních měsících, to znamená, dejte si třeba nějaký ledový nápoj, ledovou kávu, ledový čaj nebo po případě víno z nějakého sklípku, ale tak ve sklípku není signál, že jo. Tak spíš venku nějaké dobře vychlazené, akorát vychlazené víno, ale zase se nám neožerte, dámy a pánové, politicky nekorektně, protože byste nám ve třetí hodině do telefonu nevznášeli normální dotazy, ale zpívali byste nám nějaký ten český nebo moravský, případně slovenský folklor, což by samozřejmě taky jistě nebylo k zahození, ale přece jenom tento pořad je o mluvení, nikoli o zpívání. Takže vítám vás, krásný večer, vítám vám krásný večer a zároveň zdravím i šéfredaktora Aeronetu.cz, pana VK. VK, ahoj. No ahoj Vítko, ahoj Helenko, já vás zdravím, tak zase začínáme úplně přesně akademicky na půl, takže se pustíme do prvního tématu, já vás všechny zdravím a doufám, že se vám to bude dneska líbit, protože dneska budeme maximálně realističtí, budeme maximálně optimističtí. Pokud se to najde, tak se v tom najdete a pokud se nenajdete, tak potom děje se vůle boží, takže pěkný, hezký večer třeba. Já bych, VK, možná ten tvůj optimismus lehce brzdil, protože my jsme zdravili ještě před vysíláním, že máme problémy se servery v rámci DNS serveru, který se musí načíst v rámci zejména přístupu k našim stránkám ze zahraničí, protože v České republice to údajně jde, ale ze Slovenska, Německa, Spojených států, Anglie a tak dále máme hlášené i ty, jsme VK před vysíláním oznámil, že vlastně vy taky máte vyhlášené, nahlášené, že nefunguje stránka Svobodného vysílače. Tak už to dávám dohromady, prostě nějakou dobu to trvá, protože my jsme museli přepřehat za pochodu a museli jsme přestoupit na jiný server, jiné úložiště a tak dále, prostě komplet musíme ty stránky renovovat, takže tam jsou určité problémy, takže my vám děkujeme, že se přihlašujete minimálně na kanál Odyssey, Studia Tapin Radio, Svobodného vysílače, protože tam právě umísťujeme tento pořad, takže prosím, zaregistrujte se na kanál Odyssey, všechno máte pod Studiem Tapin Radio na stránce Svobodného vysílače, která vám bude fungovat, tak si to můžete přečíst. Pokud vám fungovat nebude, tak si to přečíst nemůžete, ale tak třeba na kanále YouTube v rámci Studia Tapin Radio, tak tam vám to samozřejmě šoupu, kam a jak, co máte dělat, abyste se na kanál Odyssey registrovali. Takže to by bylo k technickým záležitostem na začátku a pojďme k prvnímu tématu. Kdo zodpovídá za bezpečnost vakcín proti COVID-19 a za škody? Výrobci vakcín to nejsou, zodpovědnost nenesou ani vlády, zodpovědnost nenesou ani očkující lékaři, ale když se nechcete vy nechat naočkovat, začnou na vás křičet, že nejste zodpovědní. Třeba Robert Fico anebo Jaromír Jágr oznámili, že se nenechají očkovat a už se na ně řve, že nejsou zodpovědní. Mezi vakcínami jsou placebo a zbytek jsou experimentální látky. Placebo poznáte za palovačem, známe návod. V sednářské vile Lagrange v Ženevě se setkali ve skutečnosti ne prezidenti Spojených států a Ruska, ale vyslanci dvou nejmocnějších sednářských lóží. Žádné roušky, žádné lokty. Já si všímám, VK, že Robert Fico pročel určitým politickým kataklizmatem, že si jednoduše namlátil po smrti Jana Kuciaka. On viděl, co jsou schopné spáchat právě ty neziskovky, které on předtím chválil a podporoval, že jde o pátou kolonu a že v jeho případě ten odpor proti americké experimentální jehle také není jenom jakýmsi politickým marketingem, ale je to naprosto autentické. Robert Fico sice chce evropskou integraci, to prohlašuje otevřeně, to prohlašuje dál, ale v některých věcech a případech je skoro jako alternativa, ale abychom se vrátili k základu výrobce, tedy výrobce nenese odpovědnost, vláda nenese odpovědnost, očkující lékař nenese odpovědnost, ale občané, pokud se nenechají opíchat, tak jsou nezodpovědní. To dává logiku, ne? Jsou nejenom nezodpovědní, ale už budou i bez práce a bez zaměstnání. Já totiž plynule navážu na ten poslední článek, který teď vyšel na Aeronetu před nějakými 20 minutami, protože to je plynulé navázání. Jistě jste zaregistrovali, co vzniklo včera, nebo co se objevilo, že što slučilo, jaká událost vznikla. No, já tady stále mluvím o tom, jakým způsobem probíhají procesy nejvyššího globálního řízení. To znamená, jak to vypadá v Rusku, jak vypadá Kreml, že? To znamená, chasická Rus je ta, která vládne, to znamená, halachim rozhodují. A když se něco odehraje v Izraeli,
Okamžitě se proces kopíruje do Ruska, do Moskvy, okamžitě. Protože to je takové to globalistické samoděržaví. To znamená Izrael, Moskva provázáno na jedné úrovni. Na jaře probíhalo masivní povinné očkování v Izraeli. Sotva skončilo, moskevský starosta rozhodl, že všichni zaměstnanci ve službách v terciálním sektoru plus všichni úředníci, což tvoří nějakých 60% všech zaměstnanců celého hlavního města Moskvy, 60%, to je obrovské číslo, několik milionů lidí, tak všichni se musí povinně naočkovat. On to zdůvodňuje tím, že znovu se začala zhoršovat epidemiologická situace, objevily se nějaké jakési nové mutace a především se objevuje, že ochota Rusů není zrovna k očkování nějak dvakrát moc velká, takže kdo bude tedy chtít si ponechat zaměstnání v oboru služeb a nebo ve státních úřadech, bude se muset povinně naočkovat. 60% všech zaměstnanců v Moskvě, 60% odhadem, co ruští novináři tady to propočítali, se to týká 60% Moskvanů. A tady dospělých, kteří pracují samozřejmě. Tak co to znamená? No, to znamená, že už to není na sílu, už to, dámy a pánové, je to bod zlomu, the break point. Došlo k čemu? Už to není dobrovolně na sílu. Už je to povinně. Oni zjistili co? No oni zjistili, že dobrovolně na sílu, tedy ten citát Igora Matoviče ze Slovenska, tak... Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když se jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejdete se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.